Pavel Nejedlý a Petr Michnev po vítězství ve čtvrtfinále debla tady na ITF turnaji v Brně, když porazili polsko-ruskou dvojici Adrian Andrejčuk a Aleksandr Vasilenko v poměru 2x6-4. Tak Petře, gratuluju k vítězství a jak byste to zhodnotil? Tak já myslím, že jsme hráli, že to byl dobrý debl, že i soupeři hráli slušně a my jsme byli v těch důležitých momentech trošku šťastnější. No. Co vy, Pavle, jak byste to viděl? No, asi tak, jak to popsal Peťa. V tom prvním setu jsme stáhli, myslím, z 2-4 na 6-4, ale tam jsme zahráli dobře. A ten druhý, tam jsme vyhráli dvakrát novet na servisu a to rozhodlo. Petře, tak co bylo klíčové podle vás? Asi, že jsme zvládli ty klíčové stavy, jak říkal Pavel, vyhráli jsme ty novedy, tam to bylo. A myslím, že jsme hráli dost agresivně i snad než soupeři, tak i díky tomu jsme vyhráli. Pavle, vy jste už řekl, co rozhodlo, tak vás překvapili vás něčím soupeři? Vlastně vy jste už dneska proti jednomu z nich hrál singla? No, tak trošku mě překvapil ten Polák, že ten se snažil hrát dost deblově, byl takový velký, ale musím říct, že ten druhý, ten Vasilenko, tak ten mně přišlo, že byl takový nedůrazný na síti, no, tam nám dával šance to ještě tu výměnu třeba nějak vyhrát. Co vy, Petře, vás něčem překvapili soupeři? Ne, tak nedá se říct, že by mě něčím překvapili, ne. Tak jo, děkuju a gratuluju k postupu.